Ahoj, vítám všechny fanoušky dobrého fotbalu u monitorů a dneska budu pokračovat ve své sérii Football Manager. Jak můžete již před sebou vidět, nakonec jsem zvolil tým SK Dynamo České Budějovice, mám to tady za rohem, je to taková srdcová záležitost. Myslím si, že to bude nakonec i poměrně zajímavá výzva. Uvidím, kam se mi povede s Dynamem dojít, co se mi povede vyhrát, co se mi povede jakoby získat, jestli se mi povede postoupit třeba časem do Evropy a tak dále. Já mám za sebou letní přípravu, já, jak už jsem říkal, i v té úvodní sérii, nebo v tom úvodním díle, v takovém tom pilotním představovacím díle, nebudu u této série samozřejmě natáčet celý progres, celou hru, protože je to zdlouhavý, je to zdlouhavé hledání, zdlouhavé procházení statistik, vypisování údajů, hledání třeba zaměstnanců a tak dále. Takže to spíš pak třeba vždycky nějak shrnu, okomentuji, ale nebudu určitě natáčet celý progres. Takže vždycky bych rád natočil, aby v té epizodě byl nějaký zápas plus minus jeden, dva zápasy, nějaké zhodnocení, ukázka třeba vývoje, ukázka nějakých zajímavých akcí, zajímavých gólů, zajímavých situací, takže i na konci dnešního dílu budou takové, dejme tomu, borec nakonec, dá se říct. Takže na to se určitě můžete na konci těšit. No a potom samozřejmě odehrajeme zápas. Když začnu od začátku, začal jsem tedy v Budějcích, hraji za Dynamo, očekávání nebo prognóza médií nám udává nějaké, dejme tomu, 15. místo, jo, takže nevím jak moc to bude přesná prognóza, samozřejmě doufám, že nebude přesná. Jo, doufám, že přesná nebude. Tady můžete vidět jakýsi vývoj Dynama, jak opravdu padl skoro na dno druhé ligy. Jo, v ročníku 15-16, prostě 12. místo v druhé lize. Tam ho opravdu, dá se říct, dělil kousek od sestupu. Pomalinku šplhá vzhůru, takže máme tedy tým, který je připraven na to něco zajímavého vybojovat. Máme tým, který určitě chce získat nějaké dobré umístění, získat nějakou takovou stálou pozici v první lize. Já jsem tedy odehrál přípravu, když se koukneme na přípravu, a tam je to víceméně jednoznačný. Na druhou stranu soupeři nebyli nějak extra silní. Jo, já když hraju přípravu nebo vždycky letní přípravu, tak volím poměrně slabší soupeře. Důvod je hlavně ten, že chci zvýšit morálku týmu, protože v té přípravě stejně moc jako nepoznáte. Hodně točím sestavou, hodně třeba zkouším mladé hráče a i kdybych si tam dal třeba s přátelák, já nevím, proti Teplicím, tak vzhledem k tomu, že bych hrál hodně improvizovaný sestavě, předpokládám, že soupeř, že hra je nastavena, že soupeř taky prostě na ty přáteláky točí sestavu, tak by mi to stejně neukázalo, jak jsem připraven na tu ligu. Takže já raději prostě zvolím cestu takového toho menšího odporu, takového toho snadného vítězství, zvýšení prostě morálky toho týmu, zvýšení sebevědomí týmu, jakoby celkové nálady, chemie, spokojenosti, což samozřejmě roste s tím, že se vyhrává. Takže jsme porazili Táborsko, porazili Sokolov, porazili Motorlet a potom jsme tady vyhráli nějaký přátelský pohár, kde byl tým z Ukrajiny, z Řecka, z Rumunska. Takže nejdříve jsme vyhráli nad Rumunama 1-0 a následně vlastně nad Ukrajincema 2-1 ve finále. Takže jsem si odvez první takový menší pohár v mém putování. Trošku takový nešťastný jsem z téhle z té nadcházející akce, kdy opravdu MOL Cup, první kolo, prostě týmy ve smyslu nižších soutěží, jo, a já opravdu byl nalosován k Pardubicím. Mohlo to být samozřejmě i horší, jo, mohl jsem dostat prostě jako z těch top 3 týmů, nebo top 5, top 6 a mohl jsem de facto skončit své putování hned na úvod, což by mě hodně mrzelo. Takže jsem rád, že aspoň ty Pardubice, já věřím, že Pardubice budou hratelný pro mě. To je zápas, který za chvilku uvidíme. Takže věřím, že Pardubice pro mě budou hratelný a že se přes ně prokoušu do dalšího kola MOL Cupu. Samozřejmě je to otázka, no a uvidíme, jak se mi zadaří. Představovat sestavu jako takovou, nevím, jestli má cenu.
možná řeknu hráče, kteří mě zaujali. Docela mě zaujal tady k Matěj Valenta, který mu je 20. Přijde mi také na první pohled docela zajímavý statistiky nebo zajímavý hodnoty. Já si to samozřejmě potom musím ještě všechno projít a sepsat, protože když to řeknu, hraje křídelního hráče a má poměrně nízký centry. Jo, tam samozřejmě by to třeba tyhle ty centry, myslím si, že na těch musí zapracovat. Jo, takže určitě jsou věci, na kterých musí zapracovat. Když to řeknu blbě, samozřejmě to, že má někde nějakou vysokou hodnotu ten hráč, to hned neznamená, že se vám hodí. Protože když bude mít krajní hráč křídlo, 20 na hlavičky a 2 na centry, tak mi je takový hráč k ničemu, protože kolikrát on bude tady na křídle hlavičkovat a kolikrát bude centrovat. Jo, takže pozor na to, opravdu třeba i při výběru hráčů, nehleďte na to, že mu tady svítí někde, jo, to ten má 20, to je hvězda. Jo, opravdu jde o to, jestli se na danou pozici hodí, jestli vám tam nějak do té pozice zapadá a tak dále. Takže tomuhle z tomu já jsem dával poměrně hodně šanci v přípravě. Vidíte, že odehrál 5 zápasů, jednou střídal. Dal jeden gól, na jeden nahrál, 77% přihrávky, docela solidní. Potom samozřejmě v týmu jsou stálice, jako Jarda Drobný v bráně, což je prostě 40-letý brankář, jo, takže tam si myslím, že není o čem. Jirka Kladrubský v obraně, další velice zkušený hráč, jo, zase v přípravě 5 plus 1, 3 asistence, trošku nižší procento přihrávek, ale nic hroznýho. Samozřejmě v útoku na hostování Mick van Buren ze Slávie. Jo, takže tady prostě vidíte v přípravě 9 gólů, 3 penalty kopal, střelba 58%. Takže ten má určitě velký potenciál. Patrik Brandner, jo, další 5 gólů, 3 Ačka, prostě další poměrně úspěšný hráč. A tak dále, tak abych samozřejmě mohl procházet celou sestavu. Uvidíme, jak se mi bude dařit. Tady Karol Mesiároš taky odehrál pár povedených zápasů. Jo, 27-letý slovenský krajní záložník, tam výhoda, že může hrát levou pravou, což je určitě super. Jakou jsem zvolil taktiku nebo rozestavení? Já jsem přišel na to, když jsem si to procházel, že mám hodně ofenzivních hráčů. Já většinou třeba hrával na jednoho útočníka. Ale když se na to podíváme, tak tady prostě mám opravdu velice velký počet poměrně kvalitních ofenzivních hráčů. A chybí mi tu takový nějaký kvalitní střed té zálohy. Jo, ten tu úplně jakoby kvalitně vyřešen nemám, nemám tu ani jakoby zastoupený. Jo, mám tu pár hráčů samozřejmě, ale ve chvíli, kdybych tady chtěl dát prostě jednoho nějakého podhrota tady, trošku to stáhnout, tak bych měl trošičku problém právě s tím, že nemám dostatek těchto z těch hráčů. Proto zkusím začít s taktikou 4-2-2-2, nebo někdy taky můžete vidět 4-2-4, nebo prostě každý tomu říká trošku jinak, 4-4-2, podle toho, jak to pojmete. Já když to vezmu také pořadák, tak 4 obránci v lajně, před nimi 2 trošku zatažení záložníci, 2 vytažený křídla a na hrotu prostě nebo vepředu 2 koncoví útočníci nebo 2 útočníci, kteří mají za úkol samozřejmě dávat branky. Takže tohle to bude sestava, s kterou zkusím vstoupit do nového ročníku, sestava, s kterou zkusím něco získat. Jak jsem říkal, já tady ještě akorát místo Mršiče dám místo tady Matěj Mršič, dám místo něj Matěje Valentu, protože si myslím, že je lepší a hlavně je v něm větší potenciál. Jo, můžeme porovnat, schválně zkusíme porovnat s... Tak, jo, když se na ně kouknem, tak, jakoby, jo, tady třeba, je lepší hlavičkování, no, tak to mi je zrovna u záložníka úplně k ničemu. Jo, tenhle ten může hrát na celé levé lajně, levém křídle, takže to je taky docela zajímavá věc. Já se ho určitě nechám na lavičce, protože tohle je pro mě super náhradník, protože může prostě zaskočit v případě zranění nebo čehokoliv jiného na poměrně velkém počtu míst. Jo, když se koukneme, samozřejmě
tenhle ten chorvatský Matěj, když to také budu říkat, je trošku lepší v nějakých parametrech, ale je taky o 7 let starší, nebo o 6 to tady ukazuje, což prostě pro mě je tenhle ten hráč v tuhle chvíli potenciálnější, nebo je tam větší potenciál u něj. Jinak aktuálně si stahuju obličeje, takže teď tu aktuálně mám tyhle ty černý strašáky, stahuju už 17-gigový soubor s obličejema, takže předpokládám, že pak už to bude všechno v pohodě. Mám i loga přidaná, takže by to mělo být všechno po té grafické stránce snad v pohodě. No nic, takže se asi pomalu pustíme do našeho prvního utkání, do prvního kola MOL Cupu, FK Pardubice proti SK Dynamo České Budějovice. Tak, tohle to jsou hlášení o zraněních. Nedávno se vrátili. Jo, měl jsem nějaká zranění během přípravy, ale nic vážného. Tak, rady. Lukáš Havel je zraněný. Aj, to se mi úplně nelíbí. To je stoper. 3 až 4 týdny natažené vazy v kotníku. No, tohle to není úplně dobrá zpráva před začátkem sezony. Hráč, který odehrál celou přípravu, odehrál všech 6 zápasů, 81% na přihrávce, úspěšnost bránění 100%, jo, prostě jeden gól dokonce ze standardky hlavičkou. Tohle to není pro mě úplně dobrá zpráva, protože jsem ho měl jako pilíře stoperské dvojce, nebo jakoby pilíře své obrany. No ale jako nic jiného s ním neudělám, že jo, já mu tu nohu nebo ten kotník prostě nenarovnám. Takže když je zraněný, tak to hold budeme muset akceptovat. Tak, koukneme se na výsledky, ostatní výsledky prvního kola. Já si myslím, že tady nedošlo k žádnému překvapení. Sigma postoupila, Sparta s Hradcem 0-1, no, ale jde dál Sparta. Jinak u Sparty možná někoho překvapí, že trénuje Pavel Hapal, začal trénovat, takže to je takové možná překvapení. Baník si poradil s dalším svým lehčím soupeřem, tak jinak ostatní výsledky jsou plus minus prostě takový očekávaný, nebo je tam někde nějaký jakoby nižší soutěže, takže tam úplně člověk do toho nevidí. Tak a teď čeká náš zápas, takže uvidíme, jak to dopadne. Já věřím, že úspěšně, že postoupíme, že něco vybojujeme. Jinak, když jsem viděl informaci, že se blíží konec přestupového období, tak já začínám, zase je to takový moje ne pravidlo, ale takový můj styl, začínám s vypnutými přestupy v prvním okně. Je to z toho důvodu, abych prostě aspoň si trošku užil hru za ten tým a jakoby nelákalo mě to k tomu si ten tým přestavit, aniž bych si s ním něco zahrál, aniž bych něco vyzkoušel. Takže jediné, co já vlastně v tom prvním okně měním, tak je právě realizační tým. Jo, tam jsem pár trenérů vyházel, pár trenérů jsem najal. Takže aktuálně, když dáme zaměstnance, tak vidíte, že jsem se tady někde jsem vlastně průměrný. Jo, někde jsem podprůměrný, nebo podprůměrný nejsem nikde. Chtělo by to ještě trenéra do útoku. Trenéry, které mám, vidíte, že tady třeba na taktice, jo, na taktice jsem hodně přidal, protože jsem najal tady Oldřicha Pařízka jako svého asistenta. Poměrně dobré disciplína, motivace, odhodlání, to jsou indicie, které jsou hodně dobré pro trenéry. Technika, nebo taktika za 14, jo, takže vidíte, že opravdu taktika poměrně vysoké. Já bych ho mohl přiřadit možná ještě i do taktika útok a potom, takže skupiny, tak trenéři, super, upravit přiřazení kouče, takže Oldřich Pařízek, tak a kde to máme? Ofenzíva, taktika, takže já bych ho dal i sem třeba, jo, to má jenom jakoby za 2, tohle to má za poměrně hodně, protože tady vidíte, že se k tomu vlastně přičítá, dole to můžete vidět, přičítá ještě ta psychika, kterou má poměrně vysokou, tady to je vlastně taktika a útok, útok on nemá úplně vysoký, jo, bránění, zase taktika obrana, to taky není úplně jakoby pro něj nějak extra.
Tady jakoby kondiční trenér by z něj taky nebyl úplně špatný, jo, ale já ho asi opravdu nechám jenom na tom držení míče. Tak a naopak tady tak Jaromíra Plocka z Bčka dám na ofenzivní taktiku. Chci právě potřebu ještě další trenéry, potřebu více těch trenérů, jo, potřebu další zajímavé tváře, zajímavé trenéry, protože jinak se nikam nepohnu. To je právě to nejdůležitější, nebo aspoň já tomu opravdu přidávám poměrně velkou váhu. Tady koukám, že by to chtělo ještě nějakého trenéra, ale semka taky hodit. Tak, všichni mají 2, 3, takže možná tohodle, že bych hodil tady ještě do téhle taktiky taky zpátky, aby tady nebylo vlastně těžké zatížení, jo, aby se ty trenéři mohli trošku, aby si tu skupinu hráčů mohli rozdělit v uvozovkách. Tak, fyzické testy v pohodě, jasný, no a jdem na to. Jdeme na to, uvidíme, jak dopadneme. Já doufám, že teda úspěšně. Tak, předzápasová taktika. Jasně, budu muset, jo, tady mi to radí Lukáše Havla, určitě budu muset stáhnout. Tak, tady jenom ještě nápovědy. Očekávaná taktika soupeře. No, uvidíme. Tak, tady máme nějaké. Máme další nějaké důležité údaje. Samozřejmě střídání, doporučené střídání, vyber týmu a tak dále. Takže doporučujeme vyváženou. Tak asi jo, asi tam dám vyváženou. Já hrál teď útočnou. A tady bych se podíval tedy na změny. No, Nováka za Lukáše Havla budu muset určitě. A tuhle tu změnu bych ale asi nedělal. Takže zrušit. Já se kouknu samozřejmě, tady bude výběr týmu, tak tady to udělám ručně. Dal bych tam Pavla Nováka, no a takhle jsem říkal, že si vezmu. Tak, koho necháváme doma? Doma necháváme Lukáše Matějku, 22-letého hráče, který u nás hostuje z Plzně. Jakoby hostující hráč pro mě nemá úplně potenciál do budoucna. Tady Karol Mesároš. Ten jako docela zajímavý hráč, no ale místo koho ho vzít, jo? Já nevím, jestli místo Janošíka tady. Taky 26-letý Slovák. On to možná bude lepší, i když tady fyzický test odehrál maximálně. Jo, tak toho já vezmu, druhou půlku. Jo, protože zase, on mi může obstarat hodně pozic. Jo. Tak. Pouček, asi takhle bych to viděl. Takže já si myslím, že takhle můžeme začít, že takhle je to všechno v pohodě. Jo, morálka, jakoby poměrně zajímavá, poměrně dobrá. Rozestavení, tak přihrává do prostoru, hra z obrany, jo, snažím se, aby brankář nekopal dlouhý míče dopředu. Tak, Javorek, jako já si myslím, že nejsou připraveni, no. Připraveni nejsou, protože Pavel Novák toho tolik v přípravě neodehrál, protože opravdu prostě tam hrál ten Lukáš Havel, který se bohužel zranil. Tak, takže sestava Drobný, Colič, Novák, Králík, Kladrubský, Cavoš, Javorek, Ekpej, Valenta, Brandner a Van Buren. Tak jdem na to. Tak, co uděláme? Nějaký tady ten bojový postoj. Běžte, čekám, že nezvítězí fanouškům, že dám. Tak, běžte, ohromte mě, tak, pojďte na to. Jdeme na to, chystáte se k úvodnímu zápasu v roli manažera, je to výjimečný den, nemohu se dočkat. No, jak moc mi bude chybět. Lukáš, zkusíme tohle z toho. Tak. Tak.
Tak určitě Jirkovi věřím, Kladrubských. Takže jdeme na to. Jdeme na to, deštivé počasí. Začíná první pohárový zápas. První kolo Mall Cupu, první center před bránu. Tak, pojď doleva na Valentu. Javorek u míče. Savoš. Hlavně nestratit. Dostáhněte to do křídla. Tak, Nick van Buren. Super. Pátá minuta. Nick van Buren. První soutěžní branka v nové sezóně, v novém dresu. Myslím si, že to tam dobře vykombinovali. Hlavně tady Javorek s Savošem. Brandner, Nick van Buren. Po zemi k tyči. Pojď sem, kam jdeš. Super. Samozřejmě, já bych to spíš chtěl hrát po křídlech, ale takovýmhle akcím se určitě bránit nebudu. Takže vstup do poháru úplně znamenitý. Samozřejmě stále do konce zápasu zbývá mnoho času. Takže stále to ještě nic neznamená. Tak, Savoš, další výborně vybovaný míč, Matěj Valenta. Tak, Epej, super. No, vypadá to, že by se mohlo dařit. Já jinak mám nastaveno vlastně klíčové významné okamžiky, aby ten zápas netrval zase půl hodiny, jo. Takže z toho důvodu já, když pak hraju, tak hraju na tyhle ty klíčové významné okamžiky. Takže dá se říct, že skoro 80% těchto z těch akcí, které se tu začnou ukazovat, končí gólem. Tak, Savoš, dlouhý nakopávaný míč, Nick van Buren zpracovává. Matěj Valentá, škoda, zablokovaná střela, ale nevadí, furt ještě je míč ve hře. Tak, chci trošku asi uklidní situace, dlouhý míč za obranu, Králík, Matěj Valenta a opět na naší útočnou parádní střela Patrik Savoš, 16. minuta, 3-0. No, tak to jsem ani nedoufal, až takovýhle začátek jsem opravdu skoro ani nedoufal. Krásná střela z první. No, tak jako asi se nemá úplně předbíhat, ale myslím si, že první kolo máme v kapse. Takže první kolo Mall Cupu máme v kapse, uvidíme, samozřejmě furt ještě zbývá hodina do konce utkání, ale aktuálně stav 3-0. Tak, už jenom 3-1. Tady jim trošku utek, trošku zaspali a myslím si, že tohle z toho lze přisoudit i trošku špatné poziční hře, kdy byli hodně vytažený a krásně na ně zaběh, musím říct, krásně to tam vymysleli. Tak, autové vhazování, Colik. Tak, Pavel Novák bude u míče. Opravdu jako 3-0 jsme vedli, nebo vedeme 3-1 už jenom, ale opravdu furt to chce hrát, furt to chce jít za svým. Přesně takhle, když za svým půjdeme takhle, Patrik Brandner, 4-1. No, co k tomu dodat, myslím si, že takhle by to šlo. Ale jenom budu si muset s tou taktikou ještě trošku pohrát, trošku až moc to na můj vkus tlačí všechno středem. Jo, na můj vkus to opravdu všechno tlačí hrozně středem. Takže já, když se kouknu, samozřejmě, co tam máme. Tak, mám tady prostě centry, mám tady jakoby přečíslení zprava zleva, aby hráli do strany. Jo, trošku vyšší tempo, nechci šetřit čas, i když teď samozřejmě tohle to dáme, aby jsme čas začali šetřit, nebo zatím nemusíme se válet. Chci hrát na standardky, tady samozřejmě mám zaškrtnuto. Pohybovat s míčem, asi to tak nechám, aby to znamená, že běhají s míčem, jako zatím jsem s tím spokojený. No ale hlavně tady prostě mám bok, jo, přihrávat do prostoru zprava zleva, mám tu rychlé centry,
A stejně to všechno jde středem, ale nevadí. Jo, to vůbec nevadí, šířka standardní, tak to je úplně v pohodě. Tak, tady máme v přechodu rozehrávat na soubor. Jo, tady možná zkusím ještě tady dávat rozehrávat na křídlo. Zkusím tady změnit vlastně i směr těch rozehrávek. Jo, rozehrát po zemi, typ rozehrání. Jo, to je brankář, pardon, to je brankář s míčem. Dlouhé výhozy já spíš tady většinou používám tyhle ty obránce, takže tady úplně tohle to také zkusím ještě dát trošku jinak. Pomalá, rychlá, to měnit nebudu, takže tohle je v pohodě. Tady si myslím, že tohle to také všechno může zůstat. No a bez míče to zatím jakoby bránit v brankáři v rozehrávce nakrátko mám, protože tam mám poměrně, že mám tam čtyři hráče vepředu vytažený. Obraná linie, tu bych možná mohl trochu zatáhnout, aby se mi nestalo to, co se mi stalo před chvilkou. Přitvrdit hru nebudu, protože vedu 4-1. A takže dám nechodit do skluzů, úplně naopak to dám. Důvod je jednoduchý, nechci tady zbytečně nabrat žluté karty, protože samozřejmě přijdou důležitější zápasy, přijdou vyrovnanější zápasy, a nebo důležitější ani ne, ale vyrovnanější, a samozřejmě pak přijít o nějakého klíčového hráče, který se vykartuje na utkání, kde vedu 4-1 ve 32. minutě. By byla škoda, viz třeba Jirka Kladrubský, který už teď hraje se žlutou. Patrik Cavoš, to je sniper. 5-1. 5-1 v 32. minutě, první kolo MOL Cupu, FK Pardubice, SK Dynamo České Budějovice. Co k tomu víc dodat? Jako, co k tomu víc dodat? Prostě opravdu demolice perníkářů pokračuje a trošku už mi jich začíná být i líto. No, trošku mi jich začíná být i líto. Věřím, že se to zastaví. No ale mě to dává hroznou příležitost nebo ohromnou příležitost k tomu samozřejmě nechat odpočívat hráče před prvním ligovým utkáním, prvním ligovým kolem, které bude proti Opavě. Takže jdeme do šatny. Jako, co tady s tím můžu prostě říct, jo, jenom jsem velice spokojený. Tady prostě 5-1 po poločase. To je opravdu sen. Já stahnu Jirku Kladrubských, protože zkusím tam dát tady Matěje, protože už má žlutou kartu a rád si ho pošetřím a zkusím do útoku místo Mika van Burena dát Davida Ledeckých. Takže zkusím udělat tyhle ty dvě změny v poločase. Vedu 5-1, takže trošku tam prohážeme sestavu. No a jako myslím si, takhle doufám, že 4 góly nedostanu. A furt 5-4 je výsledek, za kterého postupuju. Jo, takže udělal jsem tam pár změn. Takže uvidíme. Zase vyzkouším i jiné hráče prostě v zátěži. Jo, tohle to se moc nepovedlo. Uvidíme, jak to půjde. Udělal jsem samozřejmě i pár změn v té taktice a ona každá změna v taktice, kterou uděláte, se prostě může podepsat tím, že se to najednou celý rozsype. Jo, proto opravdu jakoby dělat změny v taktice opatrně, protože se to opravdu může pak celý rozsypat. No a já si myslím, že můžu dát, že máte silnější tým, ale no, já si myslím, že můžu dát pozitivní tady, jakoby můžeme trošku ještě si přidat nějaký gólík. Tak, Savoš, Javorek, Mršič. Opět, jakoby krátké nahrávky. Budu si s tím muset ještě trošku pohrát. Tohle to není úplně to, co bych chtěl úplně jakoby preferovat jako styl hry. Jo, už teď bych tam čekal prostě nějaký náběh a nějakou prostě průnikovku na křídlo. Potom přijde prostě takovýhle poměrně těžký míč do souboje na střed. Budu si s tím muset trošku pohrát, no. Trošku víc bych je chtěl donutit, aby to tlačili na křídlo, no. Jo, teď bych čekal tady prostě náběh a hned míč. Jo, a zase prostě míč semka do toho prostoru a centr. Tak,
Ekpej se s tím nepáral, prostě když nevíš co, napal to na bránu, 6-1. 6-1, no, ale jak říkám, budu se muset v té taktice ještě trošku pohrabat. Jo, teď mi tahle ta průnikovka, tady takhle tahle ta průnikovka do toho rohu, do rohu hřiště mi tam prostě teď hrozně chyběla. Tak. Super, jako já si myslím, že tohle to máme v pohodě v kapse. Takže Ledecký a zase jo, zase tahne to na střed, tahne to. No, takhle to prostě dopadne. Ekpej. Budeš si pro hat-trick? Jo, a zase. Solič, a už bych čekal tady náběh, prostě. Já se tam budu muset kouknout, já je teď zastavím. A jak já to tu prostě v té taktice mám, jo? Jako prostě mám tu po stranách. Zkusím dát širší prostě hřiště při útočení. A věřím, že to všechno... Jo, takže... Soustředit hru nalevo, soustředit hru napravo. Ještě zkusím tuhle tu změnu tady udělat. Uvidíme, co tohle udělá. Tak, super. Takže potvrdit změny a pokračujeme. Pěkný průnik hlavatého. Krásná akce, Emil Tischler, 2-6. Musím pochválit soupeřovi šanci nebo akci. Krásný cent, krásný míč na střed 16. Rána z první. No ale tři tady na něj koukají, prostě krásná rána z první, nechytatelně, prostě do protipohybu. Tam byl drobný krátký. Tak, ano, chci potvrdit změny i po tomto obdrženém gólu. Ten nemá na můj stav nebo na stav utkání už žádný důležitý vliv. Tak, uděláme ještě jednu změnu, ještě dostřídáme. Takže vystřídám Patrika Brandnera. Trošku jsem si od něj sliboval víc. Teď nevím, jestli mi to... Tak, ne, takže to ještě neumí. 5 střídání. Takže 3 střídání. Jo, v přípravě to nezjistíte, protože tam můžete střídat vlastně neomezený počet hráčů. Tam já většinou protočil celý 11. Tak. Takže koukám, že nějaké změny, jako je širší hřiště. Pěkný zkus. A ještě faul, pěkný zkus tam teď hodil. To byl Králík, Martin Králík tam skočil. Super, konec zápasu. Ale ty konce zápasu mi v té 21. přijdou takový, najednou se vám objeví konec zápasu. Jo, to jsem třeba hrával předchozí nějaké série, tak na konci prostě hráč dostal míč a pískal se konec, vlastně jakoby viděli jste ten záznam, jo, ne, že se najednou objeví konec zápasu, trošku to tomu bere na nějaké vážnosti nebo na nějakém takovém, jak bych to řekl, důrazu. Každopádně, vyhráli jsme 6-2, dá se říct opravdu totální demolice Pardubic, takže doufám, že fanoušci z Pardubic, kteří mě třeba sledují, teď nebudou hromadně dávat dislike. Na druhou stranu zase fanoušci z Budějc by mohli hromadně dávat like. Takže Dynamo zvládlo první soutěžní utkání, vyhráli jsme 6-2, vidíte na střeli 13-11, takže na bránu 10-3, poměrně jakoby velká efektivita, 6 gólů z 10 střel, rohy, úspěšnost přihrávek 90%, držení 60%, super, nejlepší hráč, tak, paráda, takže samozřejmě jsem velice nadšen z toho, co jste podali za výkon, protože jako vyhrát 6-2, Tak, přeháněli bychom, kdybychom tvrdili, že tento konkrétní výsledek byl vcelku nasnadě. Nakolik vás dnešní skole potěšilo? Tak, samozřejmě, jako toto vítězství je prostě skvělé. Raduju se z něj, celý klub, všichni. Tak, pozitivní výsledek vás musel dozajista potěšit. Dostanou hráči za odměnu den volna. Takže samozřejmě budeme muset pracovat.
takže nebudu hráčům dávat volno hned po prvním zápase. Který v úvodu zápasu, no samozřejmě, jo, určitě gól vždycky na začátku. No, tak. Jo, tak jako samozřejmě, když se koukneme, tak střely z dálky 9, technika 9, nejsou to tak velký čísla, ale jakoby střílet on umí. On dal i pár takovýchhle gólů v přípravě. Takže prostě parádní výsledek. Bolka 2-0, no, tak bez problémů. A tady žádná, a Příbram si poradila s Duklou 3-1 z penalty. Takže super, no, takže jsme postoupili do dalšího kola, což je určitě dobrá zpráva, teď se bude hra chvilku ukládat. Takže máme za sebou první epizodu ze hry Football Manager, první velice úspěšnou epizodu, ve které jsme rozdrtili Pardubice v prvním kole MOL Cupu zásluhou gólu Mika van Burena. Ekpeje, Cavoš, Patrik Brandner, opět Cavoš, Ekpej, takže krásné utkání, krásný zápas. Tak jo, takže ode mě to pro dnešek bude všechno. Věřím, že se vám tato série bude líbit, že bude zajímavá. Já věřím, že to s Dynamem dotáhnu daleko. No a nakonec dáme ještě jednoho borce na závěr, takže užijte si jeden velice zajímavý gól, který vstřelil Mick van Buren v přípravě proti Motorletu. A ode mě už to ale bude všechno a já se budu těšit na slyšenou u další epizody. No a určitě budu rád za zpětnou vazbu, případně třeba i nějaké rady, jak to udělat, co a jak změnit. Jak říkám, chci je naučit, aby více roztahli hru do stran, což se mi tam zatím úplně nedaří. Takže se mějte pěkně, no a zatím ahoj.